Dádo. Kuk. Musím psákat. Ty počákáš mi čočku. Kdo bude cíkat? Se mi to líbí. Se to bude taková katná jako já. A jako já. Kuk. Kde vaši? Ty vole, tady jak padnutí. Ale máš dvě plavky, tak si jedny vem a pojď do vody. Pojď do vody. Pojď, už pro jiný žádný.